Mami, můžeš mě i ozdobit. Já jsem vánoční sloneček. Ano, krásný. Počkej, víš co uděláme? Uděláme jednu věc. Počkej. Zvedni ruce, ne? Vytáhni rukávy. Proč? Uděláme něco, neboj. Jo, počkej. Proč mi Promiň. uděláte? No, že ti to na ty šatičky to bude hezky udělat. Tak to děláme takhle. Já ti to sundám na chvilku, jo? Ale, takhle. Mami, já jsem sloneček vánoční. Tato, my máme další vánoční sloneček. To jsi ani nevěděl, viď? Tak můžeš. To jsou jako A tě táta vyfotí. nejvíce. Hele, hele. Před tou kamerou, před tím světelkem tancuj, Evi. Tak. Tady. To natoč. Tak. Krásný. No, já jsem si postavil schodečku. Evi, používáš hlavu. To už stačí, Evi. Divě se.